No, já myslím, že se to netýká jenom muzikantů nebo umělců, ale že se to dotýká úplně každého a že jestli chceme nějaký změny, tak je potřeba, aby každý přiložil ruku k dílu, protože jedině ten tlak soustavný a možná zvyšující se přinutí vlastně ty složky, které mají být činný v trestních řízeních, aby něco dělali, respektive aby to nezakopávali pod koberce, tak jak už jsme toho 20 let svědky. Pochopitelně se to nedá srovnávat s 50. letama. Mám pocit, že v 50. letech ani žádný protestongy nemohli vycházet, protože by vás rovnou zastřelili. Ale v 60. už si pamatujeme všichni určitě Kryla. Já se vůbec necítím jako nikdo jiný než sám sebou, takže pochopitelně jsem písničky Kryla hrál jako teenager u táboráku, když jsem byl ještě táborákový zpěvák a velmi jsem si toho vždycky vážil a jsem rád, že jsem se s ním jednou osobně potkal a dal si s ním pivo, ale necítím se jako pokračovatel nikoho. Akorát mi ta situace opravdu vadí a to jsou naše peníze a my je nechcem nechat dál krást. No tak já nejsem žádný politický zpěvák, pochopitelně pár písniček jsem takových udělal za svůj kariéru, ale nehodlám dělat desku s protestou, akorát když se, myslím si, že teď je na to správná doba s tím něco udělat. Vlastně to, co zaznamenávají třeba Transparency International, tak se vám z toho zvedne žaludek, jak je to jako celý vymyšlený, jak je to prostě propojení s právníkama, jak je to vymyšlený proti lidem v této zemi, respektive to se netýká jenom nás, to je všude okolo, v těch postkomunistických zemích je to podobný, někde to je lepší, někde to je horší. A já s tím akorát se nestotožňuji, že to tak má být, že to tak je normálně. Akorát jsem se vždycky vyjadřoval k tomu, co se děje, ať to bylo s komunisty se nemluví, nebo s podporou Schwarzenberga, protože mně připadá, že jako jeden z mála opravdu to má daný i rodově dokonce, že prostě nebude týt z té země peníze pro to, aby měl více jak 7 kalhoty, nebo já nevím, kolik ty kluci, co kradou po milionech, kolik ery kalhoty potřebují, nebo kolik člunů závodních, nebo aut, jako nevím.